Roztáčím spolu s vámi další díl už zažité a oblíbené rubriky Roztočíme Euronu a připravila jsem si pro vás pár tipů a informací, co je v září v Euroně nového. A chci vám především představit úplně nový katalog, minikatalog, který platí přesně jeden měsíc. A aby to pro vás bylo rychlé, stručné, tak jsem pro vás vybrala rovnou tři zajímavé tipy, které věřím, že stojí za zvážení, protože se vám budou doma velmi hodit. Tak, nalistuju hned na začátek úplně první stranu. Takhle to přirazím ke kameře, ale vy samozřejmě můžete potom v klidu si prostudovat doma, protože takový minikatalog vám pravděpodobně přijde velmi brzy do poštovní schránky. A chci vám představit tuhletu sadu do kuchyně. Za mě to jsou totiž všecko nepostradatelní pomocníci. A je možné, že třeba jste zvyklí doma používat jeden výrobek na všechno, na všechny druhy nečistot, takový ten univerzálnější typ, všecko třeba vezmete doma jarem a podobně, ale zkrátka nikdy nebudete mít tak dokonalé očištěné povrchy, mnohem více to bude trvat, než vlastně se s tím nadřete a nebudete tak spokojení, jako když byste použili právě nějakou speciálku. Proto si myslím, že je úplně super dát Euroně šanci a vyzkoušet to. Mluvím z vlastní zkušenosti, neboť i já jsem byla přesně tenhle typ, který všecko šudlil houbičkou a nějakým přípravkem a vlastně mě vůbec nenapadlo, že když vezmu konkrétní prostředek, který je určen přímo na ten správný typ nečistoty, takže budu mnohem spokojenější. Nezapomeňte vždycky, že Eurona funguje úplně jinak, než jsme zvyklí u čističů z drogerie. A stačí, když ji nanesete, nastříkáte někde na povrch, necháte působit čtvrt hodinky, 20 minut, vypijete si kafčo a potom už jednoduše setřete. Není potřeba žádné drhnutí, žádné leštění, prostě ty enzymy nečistot nabourají zase enzymy obsažené v našich čističích a krásně pak stačí jednoduše setřít třeba nějakou mikroutěrkou a podobně. Tuhle sadu si můžete samozřejmě objednat celou pro sebe a pokud například nemáte sklokeramiku nebo indukci a říkáte si, tak k čemu mě tenhle výrobek bude, tak vlastně můžete objednat sadu a někomu ten výrobek věnovat nebo můžete z něho nadělat vzorečky pro své okolí, pro své přátelé a vlastně získat třeba další zákazníky. A nebo můžete pro své kamarádky, rodinu objednat taky sadu a pak vlastně jim to rozdělit a zjistíte, že vlastně to vychází líp, než když byste objednávali po výrobku. Co tato sada obsahuje? Na prvním místě je to univerzální úklidový prostředek Auriska, jednolitrové balení. Já vám garantuju, že tento prostředek vám vydrží minimálně půl roku, možná rok, možná dva roky. Záleží na velikosti vaší domácnosti, jaké máte plochy, jak často s ním vytíráte. A je určen opravdu na všechny omyvatelné povrchy. Já s ním ráda beru dlažbu, beru s ním ráda schody, používám ho opravdu na takový ten rychlý úklid, stůl na terase, něco se vylilo, na stolečku v obyváku, rychle přetřít šmouhy na okně a podobně. Dále obsahuje prostředek, který je čistič na sklokeramiky, na indukce a ten je výborný. A používejte ho opravdu i preventivně, ne až když chcete odstranit nějakou napečeninu nebo nějaký barevný flek, ale doporučuji třeba jedenkrát co 14 dnů nanést po vaření, vlastně jak si umyjete tu sklokeramiku, nanést tam tento prostředek. On totiž dokáže vytvořit báječný film, díky kterému pokud vám něco vskypí při vaření, tak se nic vlastně nebude lepit na tu sklokeramiku, nebude se tolik prášit na ní, nebude mastná, všechno vždycky stačí jednoduše setřít. A ten film tam opravdu vydrží tak ten týden 14 dnů. Je to skvělý prostředek, já ho mám velmi ráda a pokud chcete, aby vám ta sklokeramika, indukce vydržela dlouho, opravdu nepoškrábaná, bez barevných fleků, bez nějakých napečenin, tak budete rádi, že ho používáte pravidelně, protože ten rozdíl perfektně vidět. Opět mluvím z vlastní zkušenosti.
u mé první indukce, kdy jsem Euronu ještě neznala, a poté, co už mám 10 let druhou a ta zná jenom tenhle prostředek z Eurony. A když je srovnám ty dva sporáky, tak je to opravdu obrovský rozdíl. Třetím výrobkem je malý dyš na nádobí, na ruční mytí nádobí, ten nesmí chybět na každém dřezu. A čtvrtý výrobek je rychlo rozpouštěč vodního kamene. Samozřejmě možná vás hned napadne i podle obrázku, že je určen pro kávovary, a pokud nemáte třeba kávovar, tak máte pocit, že ho nepotřebujete, ale on má opravdu široké využití a věřte mi, že budete z něj nadšení. Můžete ho dát totiž kromě kávovaru do rychlovarné konvice, kterou krásně pročistí od těch usazení vodního kamene. Pak se také hodně používá v koupelně. Kolegyně, poradkyně a zákaznice z Eurony s ním čistí usazený vodní kámen třeba ve sprchových koutech nebo ve špatně dostupných místech, kde on to perfektně opravdu nabourá ten vodní kámen a jednoduše odstraní bezpracně. Ve chvíli počkáte a pak setřete a je po něm. Vím, že ho poradkyně používají i na čistění WC mísy, právě pokud mají třeba tvrdou vodu. Potřebují odstranit ty nánosy vodního kamene. Má nesmírné využití v domácnosti a 100% budete nadšení, pokud ho třeba použijete v té rychlovarné konvici, jak krásně bude vypadat opravdu zase jako nová. No a aby to nebylo vše, tak v této sadě získáte dárek a tím je čistič na mikrovlnnou troubu v hodnotě 149 korun. A možná si říkáte, na co speciálku, a to je právě ten výrobek, o kterém jsem mluvila na začátku, že vás velmi překvapí tím, jak skvěle funguje. On už má rozprašovač, takže stačí párkrát nastříkat, nechat polozaschnout a já potom vždycky už jenom setřu houbičkou a maximálně dosuchá nějakou mikroutěrkou a je to bezpracně. Nemusím tam šudlit, umývat nějaké napečeniny nebo něco rozlitého, připáleného, všechno jde krásně dolů a ten čistič mikrovlnky nám vydrží docela dlouho, takže opravdu nemusíte mít pocit, nebo bude to takový věrný pomocník, kterého si doma užijete. Tato sada stojí v letáku 906 korun. Já to ještě přiblížím, tady toto kolečko, ale to neznamená, že by to byla cena, kterou budete platit vy. Je to totiž katalogová cena. My všichni, co už máme své zákaznické číslo v Euroně, tak nakupujeme levněji, výhodněji za velkou obchodní ceny a máme buď 20% marži, 25% marži nebo 30% marži. To záleží, jak moc jsme nakupovali v minulém měsíci. Takže pro nás ta cena 906 korun neplatí. Budeme platit minimálně 755 korun, teda maximálně 755 korun a minimálně 690 korun. Takže nádherná úspora 210 korun na sadě plus ještě těch 149 korun za ten dárek, což je celkových 359 korun. A v dnešní době, kdy je opravdu spoustu věcí drahých až předražených, myslím si, že každý bude rád, když ušetří 359 korun. Za mě je to top sada. Jdeme dál. Druhá sada, kterou vám chci doporučit, je moje oblíbená levandulová. Já zkrátka ujíždím na téhle vůni a sama vím, že levandule jako rostlinka u různých výrobců a těch, kteří prostě používají ve svých značkách levanduly, voní pokaždé jinak, proto mám ráda tu euroňáckou, ta je fakt specifická a nejvíc ji miluju opravdu, když vyperu povlečení, ložní prádlo nebo deky, když vyperu třeba ručníky a osušky a pak se člověk po koupeli zabalí do té nádherné levandulové vůně a opravdu využívá i té aromaterapie, hned má báječnou náladu, takovou příjemnou. Samozřejmě nemusím připomínat, že levanduly nemá rád hmyz, takže vás nebudou otravovat všelijaké mouchy, moly a podobně, to všechno z vašich šatníků zmizí. Tato sada je opravdu skvělá, nejenom kvůli výrobkům, které obsahuje, ale s tou vůní levandule, ale také obsahuje Biostain, což je můj nepostradatelný pomocník při každém praní. Já ho přilívám opravdu k zvláště zašpiněnému prádlu, nebo když peru třeba
pelíšek pro našeho pejska, nebo když pereme ručníky, osušky, takže tam jsem vždycky zvyklá přilívat právě ten biostain. Je perfektní na skvrny, proti pachům a také dezinfikuje vaše prádlo. Stačí ho přilít do příslušného šuplíčku, který je určen na prostředky na skvrny a zapnout běžně pračku. Kromě něj obsahuje sada ještě tedy prací gel na barevné prádlo, který je v Euroně taky velmi oblíbený. Pravděpodobně už ho znáte, pokud ne, tak doporučuji, stojí za to. Pak také avivář, sašetku parfémovou a prostorové aromatikum, všechno ve vůni levandule. No a kromě toho taky dárek navíc a tím je tekuté levandulové mýdlo v hodnotě 159 korun. Cena této sady je 1075 korun, ale pozor, platí úplně stejná věc jako u té původní sady. Je to cena katalogová, čili nás registrovaných v Euroně, co nakupujeme na vlastní zákaznické číslo, se netýká. My máme ceny lepší, nakupujeme bez marže, takže nejvíc zaplatíme maximálně 895 korun za celou tuto sadu a nejméně 827 korun. A máte zajištěno prání opravdu minimálně na 3 až 5 měsíců, vyřešeno prání i z avivážem, i se skvrnama a budete naprosto spokojení. Ušetříte tedy maximálně 248 korun plus 159 korun za dáreček, celková úspora tedy je 407 korun. A řekněte mi znovu, kdo v dnešní době nevyužije raději těch 407 korun na něco jiného, na školní potřeby pro dětičky, na nějaké podzimní a zimní oblečení nebo za nějaké doprůdky, které potřebujeme kupovat a tak dále. Jdeme dál. Leták je opravdu nádherný celý a já nechci, aby to video bylo nekonečné, tak už si dovolím jenom stručný tip na závěr a tím je portfolio Eurona vín, které opravdu stojí za prozkoumání. A popisek k těmto vínům je takový stručný. Více informací najdete v samostatném katalogu, který Eurona vlastně při příležitosti své vinařské značky Eurona Vinery vydala, nebo také na webu Eurony. Možná si říkáte, že pro vás víno za 429 korun není, ale věřte mi, že se opravdu nejedná o žádné supermarketové víno z různých směsek a takového nejasného původu. Není to žádné krabicové víno, ale jedná se opravdu o exkluzivní vína, které jsou vyráběné je tam kladen obrovský důraz na kvalitu té výroby. Používají se jenom přírodní procesy, používají se také jenom přírodní hnojiva bez chemikálií. Přírodní CO2, ekologické standardy jsou tady zajištěné. Všechno, aby bylo v souladu s láskou k přírodě. Pan Černý si opravdu, majitel společnosti Eurona, si na tom opravdu dává hodně záležet, aby vše bylo pod kontrolou. Tyto vína zrají dlouhou dobu v unikátních dubových sudech, které Eurona si nechala vyrobit na zakázku ve Francii. A opravdu, kdo ochutná, tak ucítí úplně jinou chuť a jinou líbeznost, než když byste to porovnávali s nějakým běžným vínem, který si koupíte v nějakém supermarketu. A pozor, ta cena 429 korun je opět zase katalogová, čili už jenom tím, že nakupujete přes vlastní zákaznické číslo v Euroně, máte navždycky všechny produkty levnější a to platí i když se to týká těch vín nebo ostatních potravin, které má Eurona v portfoliu, nebo všech výrobků, které ještě přijdou. Takže těch 429 korun je katalogová cena, za tuhle cenu byste toto víno měli prodávat dál, ale kdo si objedná přímo na své Eurona ID, má cenu při 20% marži 357 korun a při 30 dokonce 330.
Ještě vás upozorním, že už hned první víno, které je uvedeno jako první teda, je to Riesling Vlašský, se může pochlubit tím, že vyhrál cenu vinařství roku ve speciální soutěži, takže ta kvalita už je vlastně podložena i odborníky, kteří hodnotí právě tato vína. Myslím si, že to je skvělý dáreček, když někoho chcete potěšit něčím originálním, něčím netradičním a určitě se vyplatí právě investice třeba do tohoto vína. No a jak jsem říkala, v letáčku je toho hodně. Video by bylo dlouhé, věřím, že si ho prostudujete. Na objednání z něj máme čas až do konce měsíce září. No a co by už jenom na závěr takhle v rychlosti ukázala, jsou akční sady pro dětičky, pro chlapce i pro holčičky. Možná nám rodičům někdy totiž nedochází, jak důležité je, co se na etiketách výrobku nachází a že třeba chlapečci se mohou pokud chodí třeba na plavání se školkou nebo ze školou nebo jedou na školu v přírodě, tak jim nemusí být úplně příjemné, když při sprchování používají šampon, který z 85%, myslím tím teda jiné značky, ale většinou vyobrazuje ženu. Takže určitě vaši chlapečci ocení speciální řadu právě pro ně. No a to samé pro holčičky, nádherná líbezná vůně, krásný design a naše slečny mají tyhle výrobky z kosmetiky z Eurony hodně rády, takže je můžete potěšit třeba k začátku školního roku takovým netradičním dárečkem z Eurony. Tak jo, já se těším někdy příště u dalšího videa, mějte krásný den a ahoj!